Takže v dnešním díle tohoto pořadu si ukážeme, jak ohřát medvídka v mikrovlnce. Takže zde máme miniaturu mikrovlnky Miele. Ano, na světle je lépe vidět. A zde tuto plišovou hračku medvídka půl strčíme do mikrovlnky. Zavřeme dvířka, mikrovlnka se tam zasne, ale to vůbec nevadí. My si tady kolečkem nastavíme, tady tato ikonka se podobá malému medvídkovi, takže ohřev medvědího masa. Zde si nastavíme čas na maximální, stiskneme start a medvídek se nám moc netočí, jo, teď leží uprostřed a otáčí se v mikrovlnné troubě. Takže to je rituální upečení medvídka půl. Medvídek